Jiří Burger na buli s Hodkem, Daniel Hodek úspěšnější. Zápotočný trefil přímo před sebou stojícího Borla a Vorel teď postupuje dopředu, ale do zápasického chvatu si ho tam přitáhl Marián Morava. Holšán Cudranko úplně volný skrbek, ještě Židlický. Trefil chrániče Antoše a teď jdou dopředu dva hráči hlavy, je tam Bruna, je tam Hodek. Tvrdé souboje teď v rohu v kladenském obraném pásmu a ani tohle se nebude pískat, ne. Hodek. A je to 4-2 pro Jihlavu, gól dává Miroslav Bruna. Tak série zákroků na hranici pravidel vyústila v přečíslení zcela nečekané v kladenské obraně. Dva jihlavští hráči postupovali proti Holšánovi, který tam zaskakoval z útoku v obraně a Miroslav Bruna prostřelil Bílka. No, bylo to první tyči, zřejmě brankář Bílek nestačil se dobře a rychle přesunout ke své bližší tyči, aby vykryl lépe střelecký úhel útočníkovi. Ale bylo to zásluhou, tato šance vznikla zásluhou dost tvrdých zákroků na obou stranách.